Ahoj lidi, mé jméno je Honza, jak si můžete všimnout. Dneska si zahrajeme poprvé v životě Tiles Hop. Já jsem to ještě nikdy nehrál, tak uvidíme. Marshmallow Owl. Tak to dáme. Těžký. Ale lidi, je to těžký. Jak to mám dát? Dobrá hra. Tak tady to je dobrý. A tohle bylo jenom na ukázku. Dneska vám ukážu tutoriál, jak natáčet na TikTok. Ukážu vám, lidi, jak to dělat, jak to umět. Tady mám TikTok, tady. Takže... Challenge, you have 10 seconds to change your look. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, oh my god. Oh god. 0. Challenge, you have 10 seconds to change your look. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Půjdete sem, tady vidíte tu plusko. Zmáčknete to plusko. Jo, tady jsem. Tak jim si to dáte. Tady vidíte přidat zvuk. Zmačknete přidat zvuk. Pak tady vidíte lupu hledat zvuk. Dáte si, co chcete, já si vezmu Irta, kterýho jsem ještě neměl třeba. Čím se vystupuje na Ventetu? Nevím. Ečkem. Nevím, co je se na hlava, padá mi do klína, před sebou ty lava a zem. Dám takovou moc bože, cítím se jak nějaká star, si to... Bereme tohle. Tady máte napsáno u tohle. Add Earth, nebo prostě, co jste si dali. A pak dáte tady to červený. Zmačknete to a budete to držet, dokud to nedokončíte. Pravda komoc bože, cítím se jak nějaká star, si to ty. Do celý dny čeká na zázrak, já říkám, moje stopy zůstanou, nemyslej do prázdna, každý ráno probouzím se hrdej. Prostě krása a stačí mi pro nájem, žádný hotel placa a vždycky jsem byl... Pravda komoc bože, cítím se jak nějaká star, si to ty. Tohle jsem natočil. Pak tady vidíte další. Zmáčknete další.
tak tady máte popiš své video. Zmačknete to a napíšete, co chcete, já tam dám hashtag IRT. Pak dáte tady zveřejnit. Zmačknete to. Pak tady máte zveřejnit teď. Zmačknete to. A pak se vám to za, až tam budete mít 100%. Až tady budete mít 100%. Tak to budete mít a vidíte, tady už mám. Není to tohle moje první video. Pak tady máte srdíčka. A jestli chcete vědět, kolik máte dohromady, tak tady máte já. Zmačknete já. A pak tady máte všechno. Já třeba mám jedno sledující, pak další jedno sledující. A pak tady mám 8 srdíček. Já tady se podíváte, kolik máte videí. Moje první video je Kalma. Vidíte, jedno srdíčko. Taky dobrá písnička. A tady mám Like a Like It. Dobrý, co? A tady to jsem udělal dneska, tady to taky. Dvě videa. Vidíte? To bylo někdy jindy. Pak tady mám. Aha, jo, tak já mám ještě tady, aha. Pak tady mám tohle. Jestli chceš, aby jsem dal natáčel na TikTok, tak dej zhlédnout. Ahoj! Čau, mé jméno je Jupiter. Tady se nemenuji Jupiter. Já jmenuji se Jupiter. Jestli chceš, aby jsem dal natáčel, kdybyste nevěděli, na TikTok, tak dej. A pro tohle video by to bylo všechno. Ahoj. A čusák, busák.